Takže já vás zdravím při úterý. Dostal se mně včera do ruky balíček. Já za to děkuju paní Helze. Je to moje dlouholetá sledovatelka. Já za to moc děkuju. My si spolu píšeme maily. A tady tohle mě potěšilo. Já původně jsem myslela, že jdu zase pro nějaký dopis ze soudu, protože čekám, anebo jsem čekala, jako, že je to zase nějaké psaní od soudu, a paní Uokinka říkala, to máte balíček, tak mě to překvapilo, říkám, ale já jsem si nic neobjednala. A tak jsem byla z toho překvapená. Já vám ukážu, je to takový veliký balík. Já už tu mám nachystaný nůž a podíváme se, co v něm je. Dneska mám takovou depresivní náladu, protože u nás dělají rekonstrukci, a kde pracuju, tak to bude trvat do Vánoc, tak je tam nepořádek, takže je tam hodně uklízení, tak jsem z toho taková rozčarovaná, ale do Vánoc prý to má být, tak se mě po novém roku uleví. Ještě dělám i záskoky za naši jednu paní kolegyni, co je nemocná, tak jsem říkala právě, že aspoň budou na Vánoce penízky, protože mám neteř, synovca, tak jim aspoň něco pěkného budu moct koupit. U nás dneska se to počasí na Moravě zbláznilo. U nás právě svítí sluníčko a prší. Já prostě tady tohle počasí nechápu. Tady tohle listopade a je teplo. Je teplo, takže ještě furt do práce chodím jak kdyby v teniskách. Ještě jsem si nedala zimní boty a ještě tady. Je to tak krásně důkladně zabalené, že se člověk nemůže do toho dostat, ale balíček je až z Německa. To mě úplně těší. A už se do toho dostáváme. Vidíte, už se do toho dostávám. A je krásný, je už vánoční. Jako první, tady udělám bublinku. Jako první jsem tady dostala takovou krásnou dekoraci na stromeček. To je úplně nádhera, to je něco překrásného. Tak to si dám pověsím na stromeček. Já budu teďka i dekorovat byt. Už za týden, tak si to budu zdobit. Tak paní Helga ví, že já miluju takové blbosti. Já jí za to děkuju, to je nádhera. A pak tu mám tady takovou obálku s louskáčkem. Tady je takový koník. To je nádhera. A je tam... Aha! A to je adventní kalendář. Protože tady jsou vlastně číslice. Tady je 23. Tady je 22. Tak já to vytahovat nebudu. Já si každý den vlastně
otevřu jeden balíček a vždycky vám do vlogu ukážu, co tam je. Tady jsem dostala, ukážu vám vzorečky mixu, tady jsem dostala vzorečky Giorgio Armani, My Way. Tady je ten krémík, tady je Alcina, šampon, vzoreček. Jo, tady je Giorgio Armani C a tady je Yves Saint Laurent Libra. Tak ráda vyzkouším, já za ty vzorečky děkuju. Tady tohle ráda vyzkouším. I to síčko vyzkouším, sice já to jedno síčko mám, ale toto je asi nějaká novinka. A tady mám právě takový dopis, nádherný, tady s vánočníma motivama, to si potom přečtu. A já děkuju paní Helze, že si dala opravdu, to ty obalky jsou úplně úžasné, že si dala s tím kalendářkem opravdu tak záležet. Já si opravdu otevřu každý den jeden balíček, když si s tím dala takovou práci. Tady máte, ty obalky jsou úplně úžasné. A já vám vždycky ve vlogu ukážu, co v tom balíčku bylo. Tady mám Kinder čokoládku na obalení nervů. To se mě teďka bude opravdu hodit, děkuju. A tady mám vzoreček rtěnky MAC, odstín Diva. Takový odstínek je to. Pak tadyhle mám čokoládku, taky na uklidnění nervů, já moc děkuju. Tady tuhle, to je německá čokoládka, tady tahle u nás ještě s tuckama není, tak ráda vyzkouším. Tady mám taky nějaký vzoreček, Trussardi Eau de Parfum, tak ráda zkusím, já moc děkuju a jsem za to ráda, že můžu vyzkoušet novou značku, protože tady tyhle značky u nás nejsou, je to takový parfém. Ježiš, ten krásně voní. Paní Helga se mě trefila do vkusu, paní Helga ví, co miluju. Pak je tu další čokoládka. Tady táhle taková, to je taky z Německa, ta taky nejde u nás koupit. A mám tu, jo, tady tenhle vzoreček, Sundays, to úžasně voní, ráda vyzkouším, co mě bude sedět, co na mě bude držet. Děkuji moc, opravdu, já za tady tohle děkuji, mě tady tohle úplně dojímá a paní Helze, až budu moc, taky něco pošlu. A mně se líbí, že já mám tričko, já si to dám bokem a dívejte, mě to tričko ladí s těma obalkama, to je úžasné. A mně se líbí, jak paní Helga si na tady tomhle dala práci, to je úplně něco obdivuhodného. A ještě tu mám další vzorečky, tak já vám ukážu. Ukážu vám tady
od Garnier sérum vitamin C, ráda vyzkouším, protože Garnier kupuju tu micelární vodu a Garnier jsem měla na umývání obličeje, gel umyl a byl dobrý, tak jsem ráda, že můžu vyzkoušet. Pak tu máme další, to je sérum plus krém, taky ráda vyzkouším. Tady máme krémiček Vichy, Biothair, to je taky asi krémík. Já jsem úplně za to ráda, za ty vzorečky, že já je prostě můžu úplně jako cizí značku. Tady tuhle značku vůbec neznám, Anti-Age, že já můžu vyzkoušet něco nového, pak vám řeknu do vlogu nebo do videa u spotřebovanců, jaké jsou. A tady mám vlastně Med Antisport. To je taky nějaký vzoreček. To je asi krémíček. Takový. Taky tady tuto značku neznám, tak budu ráda, až opravdu vyzkouším. Já paní Helce za to moc děkuju. Mě to udělalo strašnou radost a já si cením, že opravdu si někdo dá takovou práci. A prostě tady tyhle obálečky se opravdu u nás nedají koupit. A ještě tu mám takové vánoční kokinka hozené. Tady takový sněhuláci. Tady mám s fialovým. Ještě mám tady krásný, ještě jsem tady dostala notýsek, tak do toho notýsku si asi budu psat, do tohoto notýsku si budu buď psat recepty, anebo si budu do tohoto notýsku psat, co se mně povedlo, co se mně nepovedlo, jako za od ledna. Hle, první, co udělám, tak si koupím na něho obal a opravdu si budu, asi si udělám takový deníček a budu si, třeba napíšu pondělí a napíšu si prostě, co se mně povedlo, co se mně nepovedlo. A člověk bude potom bez depresí a bude prostě takový klidnější a potom se k tomu může kdykoliv vrátit, přečíst si za ten celý rok, jak to bude plynout a přečte si, co udělal dobře, co udělal špatně. Ale nádherný, děkuju. Já se ještě dívám, co bych vám ještě mohla ukázat, ale tady už opravdu není nic, tady už je ten kalendář. Tak, já paní Helce moc děkuju. Já děkuju, že jsem něco málo mohla ukázat do videjka. Já si to budu poctivě každý den od 1. prosince otvírat a pokaždé vám budu ukazovat, co v té jednotlivé obalce je do vlogu. Tak uvidíte, nebudete o to ochuzení. Já moc děkuju a budu se s vámi loučit u toho videjka a budu se těšit na další videjko. Zatím, pa!